Ahoj, to jsem já. Tak jsme konečně dostali. A? Podepsali to. Ale prosím tě, jak je pak podráz? To je přece všechno úplně v pořádku, ne? Co? Počkej moment. No, jsi tam. Já teď se dám do auta a jedu. Za 2 hodiny budou u tebe. Dobře. Takže červená Mazda. Pane, nejste první ani poslední, komu tady ukradli auto. Děkuju za uklidnění. Tak, tohle je vaše. Tady to podepište. Jak se teď sakra dostanu domů? To je bohužel všechno, co pro vás teď můžu udělat.
Pardon, promiňte. Ono totiž bylo... Myslel jsem, že jsem zamknul zevnitř. Máme málo času. Prosím. Musíme začít. Já jsem vám asi nerozuměl. S čím jako? No konečně, proč se neseznámit, že? Dovolte, abych se představil, já jsem... Já vím, ale máme skutečně málo času. A vlastně je to úplná náhoda, že jdu vlakem. Vidíte, vůbec bychom se jinak nepotkali. Tak to se mýlíte. Setkali bychom se určitě. Jo, jakože je to takový osud, jo. Hlavně je to moje práce. Sestavovat lidem osudy. Horoskopy. Astrologie. Myslíte, vy budete asi taková romantická povaha, co? Ani ne. Jsem tu, abychom si promluvili. Proč ne? A o čem? O čem? O vašem životě, o práci, o budoucnosti. Nakonec o čemkoliv budete chtít. Ale... Co vás na tom zajímá? Mně? Vás to musí zajímat především. Promluvíme si totiž o vašem osudu. A s astrologií to nemá co dělat. Horoskopy. Jde o váš život na tomhle světě. A tak. Poslyšte, vy budete z nějaké křesťanské sekty, co? Tak tohle mi nedělejte. Takže slečno. Nebo paní? Když už tak pane. Cože? Promiňte, zapomněl jsem se představit. Já jsem... Ono to bude znít trochu divně asi. Ale já jsem ďábel. Prosím. Ďábel. Vážně? Jsem tu pracovně. Ztrácíme čas. Máme hodinu na to, abychom sepsali váš osud. Řeknete mi, jak chcete, aby vypadala vaše budoucnost, co chcete získat a čeho chcete dosáhnout. Sepíšeme to a všechno se pak stane přesně podle vašeho přání. Co je to za nesmysl? To je nějaká hra? Možná. Jak se to vezme? Ale na ďábla moc nevypadáte. Já máte rohy. Kopito a tak. Moc jste četl pohádky. Ostatně tuhle podobu jsem si nevybral. Je vypůjčená z vaší hlavy. Přesněji z vašeho podvědomí. Asi jste na něco takového myslel. To se mi snad všechno jenom zdá. Budete se divit, ale je to přesně tak. Jedete ve vlaku a spíte. To, že se mnou mluvíte, je jen váš sen. Já jsem do něj vstoupil v podobě vaší představy. Ale to, co tady sepíšeme, se skutečně splní. V tuhle chvíli máte svůj život ve vlastních rukou. A když je to jenom sen, jak se pak může něco splnit? Jestli spím, tak mě to celé vůbec nemusí zajímat. Doporučuji vám, abyste mi věřil. Je to největší šance, jakou každý ve svém životě dostane. Každý? No, řekněme, většina. Ne každý toho ovšem umí správně využít. Ale že jsem o něčem takovým nikdy neslyšel. Protože každý na ten sen zapomene. Což má své výhody, jak uvidíte. To se vám teda povedlo. Skoro z vás mám strach. Čas běží. Váš čas. Tak dobře. Když máte takovou moc, tak proč ne? Víte co? Dneska mě ukradli auto. Tak já ho chci zpátky. Maličkost. Pokračujte. Tak. No tak co dál? Co chcete v životě? Abych
dělal práci, která mě baví, abych se dobře staral o rodinu, abychom byli všichni zdraví a šťastní. A... Tak dost. Tohle mě nezajímá. To má být nějaká upřímnost? To jsou vaše nejtajnější přání? Ještě jste asi nepochopil jednu věc. Já splním všechna vaše přání. Nemusíte se bát cokoliv vyslovit. To, po čem toužíte a bojíte se to přiznat sám sobě, natož abyste to před někým řekl. Ale přede mnou můžete. Hlavně si nenamlouvejte nějaké nesmysly. Máte přece právo na vlastní štěstí. A to nejdůležitější. Až se probudíte, nebudete o tomhle našem rozhovoru vůbec vědět. Nebudete vědět, že to, co se vám pak splní, jste si sám přál. Nebude to vědět ani nikdo jiný. Získáte všechno, po čem toužíte. Bez přítěže svědomí. Prostě se to stane. Jako náhoda. Jako řízení osudu. Buďte k sobě upřímný. O nic jiného nejde. Říkáte... cokoliv. Jestli myslíte, že vám věřím, tak já vám nevěřím. To je čistě váš problém. Ale jestli chcete, může tenhle váš sen pokračovat beze mě. No tak řekněme, že je to jenom hra. No. Když nejde o život, tak znáte to, ne? Tak já si jako zkusím něco přát. Ano, poslouchám. Podívejte se, právě jsem rozjel takový riskantní obchod. Tak já chci, aby to vyšlo. A ti z toho hodně peněz. A dál? Mám společníka, ale nechci se s ním dělit. Co navrhujete? Třeba udělá chybu v účtech. Ano. Bude to vypadat jako, že mě chtěl okrást a bude muset odejít. Ano. A dokonce mě bude muset zaplatit. Co když bude chtít konkurovat? Ten? Ať má problémy. Jaké? Třeba dluhy. A vy na tom budete líp? No nesrovnatelně. Ten bude akorát závidět. No vidíte, že to je. Hlavně upřímnost. Byl byste sám proti sobě. Asi tak všechno. Jo, kdyby to tak byla pravda. Bude to pravda. Jenom ještě taková drobnost. Co za to? No jo, to jsem si mohl myslet. Nebojte se, budou to jen maličkosti. Tak, abyste to pochopil třeba od začátku. Chtěl jste zpátky to ukradené auto.
prkotina, máte je mít. Ale musíte něco obětovat. Jestli máte na mysli prachy, tak... To rozhodně ne. Ale třeba... Tohle. To myslíte vážně? Tyhle cibule, víte, jak jsou starý? Mně stačí. Ale to opravdu nestojí za to. Nemají skoro žádnou cenu. Na ceně ve finančním smyslu nezáleží. Ne. Ty hodinky fakt ne. Je to vlastně taková památka. Nosím je z nostalgie, koupila mi jedna auta. Tak vidíte. Pro mě za mě. Ne, ne, ještě si je nechte. Já nemůžu nic převzít, na to jsou jiné metody. Tak, a teď dál. Když jste byl malý, jezdili jste do takové vesničky. Vzpomínáte si? Byl tam rybník s takovou zvláštní vrbou. Skákali jste z ní do vody. No jo, jak by ne. Pořád si říkám, že se tam musím podívat. Někde, až bude zase čas. Jak to sakra víte? No, na tom nezáleží. Říkáte, nebyl čas. A už nikdy nebude. Už se tam v životě nepodíváte. Souhlasíte? To myslíte jako protihodnotu za to, co jsme tady spolu sepsali? Správně. To jsou teda zvláštní kšefty. No jo. Jenomže když se nebudu ten náš rozhovor pamatovat, jak říkáte, tak to přece nebudu moc splnit. To nechte na nás. Vůbec o nic se nemusíte starat. My máme způsob. Vy si myslíte, že v životě existují náhody? Ani nápad. Všechno má svůj smysl. Něco za něco. Jestli je to všechno pravda, tak jste teda pěkná kreatura. Vy mi lichotíte. Ale co? Každý jsme nějaký. Víte, vy máte jednu nepříjemnou vlastnost. Dokážete lidem odpouštět jejich chyby. To je spíš dobře, ne? Bude vám to překážet. Ale mohl byste se té vlastnosti, řekněme, zbavit? Co vy na to? Jako abych vám tím zase zaplatil. Pro mě za mě. Na to máte taky metody, jo? Tak to bychom měli. Ale co s tím zbytkem? To by chtělo něco většího, něco pořádného. Třeba život? A je to tady. Můj život. No ale prosím vás, ten už nepotřebuji. To jsou zase ty vaše pohádkové přežitky. Ale... A hele, najednou budou prachy stačit, co? Co pak je tohle? To je fotka z narození mýho nejlepšího kamaráda. To by šlo. Co tím jako chcete říct? Něco za něco. Život. Co to po mně sakra chcete? Co pak? Já můžu rozhodovat o cizím životě. No rozhodovat to není docela přesně. Dejte mi jeho život k dispozici. Ostatní je moje věc. Od vás potřebuji souhlas. Ale to přece nejde. Ale proč by to nešlo? Stačí, když to podepíšete. Až se probudíte, na všechno zapomenete. A to, co jste si přál, se stane bez výčitek vašeho svědomí. Nikdo nic nebude vědět. Čas už končí. Jen pár vteřin. Rychle, nebo všechno ztratíte. Ano nebo ne. Ne, to nemůžu. To jste si to všechno přál zbytečně. Na koho pořád berete ohledy? Co pak někdo bere ohledy na vás? Jde o vaše štěstí. Máte na to právo. Souhlasíte? Ano. Tak to podepište. To musím vlastní krví. Ale dejte s tím už pokoj. Stačí propiskou, rychle.
bylo to odnos. Potom dostanete kopii. Kam mě to vezete? Já? Ale prosím vás. Jedete přece ve vlaku, do kterého jste si sám koupil lístek. Co ještě chcete? Řekněte mi, že to byla jenom taková hra. Všechno se stane, jak jste si přál. Ale to nejde. Já přece nemůžu někomu takhle ublížit. A proč ne? Za chvíli na všechno zapomenete. Nedělejte si starosti. Co pak se to nedá změnit? Dá. Za každým přijdu třikrát. Každá další smlouva ruší tu předchozí. Takže přijdete ještě dvakrát. Tohle bylo po třetí a naposled. Tahle smlouva definitivně platí a nedá se změnit. Přeji vám šťastný život. Čert to vem.